Udělal. Ptá se Kordulka a Málky. Já jsem jí žála, povídá pyšně Kopřiva. A tebe šlehnu taky. Bílý smutek zažene jen větvička máty. Z máty šel takový vítr, že to Amálce odfouklo všechnu bolest. Jsi hodná, řekla nakonec Amálka. A ty se nebojíš, Víly? Bojím, řekla na to Kordulka. Jenže nechci, aby Víly plakaly.